Večer, já vás tady vítám v tomto pěkném sále. Mám tu čest vám představit člověka, kterého znám už 25 let a čím déle ho znám, tím více divím. Tento pán se jmenuje Antonín Mareš a bude vám dneska přednášet na téma od vesmíru až po skutečnou demokracii. Že to spolu souvisí, se dovíte okamžitě po jeho začnutí hovoru. Takže tímto tě, Antoníne, žádám, aby si se ujmul slova a už mě tady nechtějí. Já tě děkuji, Marku, za úvodní slovo a vás všechny zde vítám. Jmenuji se Antonín Mareš a jsem tím, kdo se věcmi kolem nás zabývá velmi dlouho. Dá se říct, že od školních let jsem neodložil skripta, knihy a prošel jsem ledačím. Jaderná fyzika, matematika, logika. Hrál jsem mistrovství republiky v korespondenčním šachu. To neříkám proto, že bych se chtěl vytahovat, ale abyste věděli, že logika je něco, co mi přerostlo k srdíčku. Ale také východní nauky, nauky lidí, kteří byli dávno před námi. A epos o Gilgamešovi. Další věci ze starého Egypta i ze starého Řecka mě oslovovaly až po současnost. V současné době mě nejvíce oslovil vedle našich velikánů, jakým byl Jan Hus, Jan Amos Komenský, rakouský badatel Rudolf Steiner. Rudolf Steiner byl tím, kdo nějakým způsobem vytvořil cosi, co nazval antroposofií. Jsem člověkem, který se jakoby zhlídnul v jeho učení, nebo jeho hlavní odkaz, duchovní věda je cosi, co velmi silně rezonuje se mnou. Ale začněme od začátku. Aby jsme porozuměli všem věcem, musíme se podívat na to, jak celý tento svět vzniknul. Existují dva takové hlavní směry. Jeden je náboženský a jeden je vědecký. Podíváme se na oba, aby jsme se pokusili zjistit, který z nich má pravdu, má-li vůbec který z nich pravdu, a nebo z nich udělali nějakou kombinaci, která by odpovídala. V Biblii je napsáno, na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země pak byla nesličná, pustá a tma byla nad propastí. A duch Boží se vznášel nad vodami. Málo kdo tomuto rozumí. Ale ti, kteří se trošku ezoterikou, skutečnou ezoterikou zabývají, ví, že stvoření mohlo vzniknout jedině tak, že vzniklo najednou. A země je v tomto kontextu chápána jako hmota jako taková. Byla nesličná a pustá a tma byla nad propastí. Co to znamená? To znamená, že vlastně poklesla vibrace k tomu, aby se vůbec hmotnost vytvořila. A duch Boží se vznášel nad vodami. Vody odjak živa představovaly život. A duch Boží se vznášel nad vodami, tedy tvůrčí element. Ještě se k tomu vrátíme. Co říká věda? Na počátku nebylo nic. Vůbec nic. Z toho ničeho najednou vzniklo všechno. Dost divné tvrzení, když se uvědomíte, že hmota vytváří prostor a čas. Prostor a čas jsou funkcemi hmoty, ne naopak.
Tedy, kde bylo to něco, z čeho něco vzniklo, když neexistoval prostor? Kdy to bylo, když neexistoval čas? Věda se protiřečí. Mluví o singularitě, to znamená o zatočení se sama do sebe věcí tehdejší doby. Ať už to byla energie nebo cokoliv jiného. Máme trojrozměrný prostor. Tento výbuch, tento velký třesk, se mohl odehrát v něčem, co bych mohl nazvat čtyřrozměrným prostorem, protože tento trojrozměrný prostor teprve měl vzniknout. V čem se tedy odehrál? Co to je za nesmysl? V čem vzniknul velký třesk, když nebyl čas a nebyl prostor? To jsou první dvě velké neznámé. Ale pomiňme tyto věci a podívejme se konkrétně, co říká věda. 10 na minus 43 je čas, který věda dokáže rozlišit. Kratší čas nedokáže rozlišovat, protože se domnívá, že by musel být strukturovaný. A to už jsou věci, které velmi silně zavání čímsi, kde jejich nejistota je značná. Tedy přidržme se toho, co říkají. Čas je 10 na minus 35. Po onom velkém třesku, který nikdo nedokáže přesně lokalizovat, dochází k podivuhodné věci. Dochází k inflaci vesmíru. Co to je? Vesmír, ať tím nebo oním způsobem, jakoby vybuchl. Začal se rozšiřovat. V tomto čase, ale najednou, jako kdyby se zbláznil a letí neuvěřitelnou rychlostí. Neplatí Einsteinovy zákony relativity, neplatí nic, neplatí gravitace, neplatí vůbec nic. Vesmír se rozetne neuvěřitelným způsobem do neuvěřitelného rozměru. Končí to 10 na minus 32. Najednou se všechno zastaví a jakoby v pořádku pokračuje dál. Podivuhodné. Proč vůbec věci přišly s tímhletím tvrzením? A co to vlastně znamená? Vtip je v tom, že se zjistilo, že vesmír je strukturovaný. Ať ten výbuch, nebo co to bylo, byl jakýkoliv. Umíte si představit, že v tom výbuchu jsou struktury. To jsou náhodné věci, které ten výbuch rozmetá do okolí. Ať už trojrozměrným, nebo čtyřrozměrným prostoru, nebo v čemkoliv jiném, tam nemůže existovat struktura. Ale v našem vesmíru ano. Jak je to možné? A nejenom to. Nedávno, v roce 2005, se zjistilo, že vesmír má osu. Vědci s tím byli tak silně překvapeni, že tuto osu, tak jako rozlobeni, že tuto osu nazvali osou zla. Dobrý termín, že? Je tam mnohem víc toho, nad čím my zůstáváme stát. Rozmístění galaxií podél této osy. Zjistilo se, že vesmír má nejenom osu, nejenom toto rozmístění, ale vedle této struktury vykazuje cosi, co se nazvalo relativní záření, a to je 3,7 stupňů. A domnívají se věci, že je to zbytek po onom velkém třesku. Když to důkladně proměřili, tak našli skutečně odchylky, které jednoznačně ukázaly na to, že tak to být nemohlo. Proč věci vůbec trvají na tomhletom? Protože nejsou ochotni připustit, že by neexistoval velký třesk. Ale teď je to nesmysl.
Uvažujte se mnou. Představme si, že bylo něco, co se najednou rozlítlo, teď to zachvátilo všechno možné i nemožné, pak se to zase zastavilo a zase to jede pomalu. Jenom rychlosti světla. Představme si to obráceně. Představme si, že nebyl velký třesk a to rozlítnutí se je totéž, jako kdybych já prohlásil, že ten svět byl stvořen. Pomeňme náboženskou charakteristiku toho, co se nám teď vnucuje. Zkusme se si představit, jestli je to vůbec možné. Máme hmotnost. Nad hmotností je nebo není něco? Říkají, že je tam astralita. Tedy věc, která je založena na vlnách. Jinými slovy na energii. Energie a hmota už dávno je něčím, co se vzájemně zaměňuje. Jestliže poklesne vibrace z té astrality, tak se doslova a do písmene vylije hmota z astrality ven. Ne v budově, ale všude. To je vlastně ten systém toho velkého třesku, který ve skutečnosti žádný nebyl a všechno se to udělalo najednou. Tady by stačilo jenom tenhle ten kousek posunout k tomuto číslu a prohlásit, že inflace začala od samého prvopočátku. Ale to věda nechce dovolit ani náhodou. Protože by musela připustit, že existuje ona astralita. Bude tedy tvrdit, že to vzniklo z ničeho a do ničeho se to zase vrátí. Proti kustu žádný disputát, ale vědci tvrdí něco, co od nich my všichni ostatní přebíráme. Oni jsou zodpovědní za naše vědění. Takže to je onen nesoulad, kdy vesmír je strukturovaný. Vesmír nemá menší vzdálenosti mezi galaxiemi v raném vesmíru. To je proto, protože vlastně to rozpínání dneska už není tak intenzivní vzhledem k jeho obrovské velikosti. My nevidíme celý vesmír. My nevidíme za horizont událostí. Kdyby ta inflace podle vědců nebyla, tak bychom viděli nakonec vesmíru. Nevidíme. Je tedy větší než to, co vidíme. Vesmír má strukturu, je v systému prostorové mřížky. Když si představíte mřížku jako takovou, tak nakupení hmoty je vždycky v tomhle těchto těch kříženích. Teď vám ukážu, co to křížení ve skutečnosti je. Všude, kde dochází ke křížení, vznikají galaxie. Abyste pochopili obrovský rozdíl mezi galaxií a naší sluneční soustavy ve smyslu našich zákonů, tak si uvědomte, že naše Slunce je naše Slunce, je Merkur, který oběhne Sluníčko za 88 dní, Venuše za 225 dní, Země za 365 dní, tedy jeden rok, a Mars asi za 2 roky, Jupiter za 17 let, Saturn asi za 30 let. Jupiter za 12. Je jasné, že postupně se to stále zrychluje ve směru do středu. Jak vypadá galaxie? Galaxie má centrum a má ramena. Jedno rameno, druhé rameno, třetí rameno
na jednu jsem zapomněl, to je jedno. Taková ramena, která se ty kraje rozšiřují. Těch ramen je víc, je jich asi 5 nebo 6 hlavních ramen. Galaxie se otočí, naše konkrétní, za 250 milionů let. Naše sluneční galaxie, naše mléčná dráha, tedy naše galaxie, existuje přibližně 10 miliard let. Takže minimálně 40krát se otočila. Přestože má ramena. Co je to za nesmysl? Už dávno ty ramena by museli přestat existovat, protože to centrum se točí rychlejš. Tady se vám ukázal za tomu za 30 let, Merkur za 88 dní. Takže jak to, že galaxie má ramena? Co je to za nesmysl? To vůbec nemůže existovat. Keplerovy zákony, které určují pohyb ve sluneční soustavě, tam neplatí snad. Světe div se neplatí. Skutečně neplatí. Zjistilo se, protože ona je tady v centru těch sil, že tato galaxie vykazuje zcela odlišné hodnoty, než jakoby zvětšená sluneční soustava. Vědci přišli s tím, že energie, kterou tato galaxie má, je značně větší než všechno, co ta galaxie obsahuje ve smyslu hmoty a energie. Všechno, co vidíme, je jenom 5%. Je to neuvěřitelný a je to pravda. Zbytek je temná hmota, která v té galaxii vytváří přitažlivost. Ty je 20%. Zbytek je temná energie, která tvoří 75%. Veškeré hmotnosti galaxie a vesmíru jako takového. My všechno, co vidíme na obloze, všechno, co dokážeme zaregistrovat našimi přístroji, je pouze o něch 5%. My se odvažujeme tvrdit, že všemu rozumíme. A 95% je pro nás skryto. To není to, že to je někde, že to nevidíme dalekohledem. To nemůžeme nikdy vidět dalekohledem. Tu hmotu prostě nejsme schopni vnímat přístrojem, které lidstvo vlastní. Nejedná se o prach, o temné hvězdy, o vyhořelé hvězdy, nic takového. Je to hmota, která prostě odolává všem našim fyzikálním vlastnostem. Tato galaxie má ty ramena proto, protože se otáčí jako talíř. Můžete si představit, že já tady nic kulatýho nemám, ale když si to vemete, tak se to otáčí jako celek. Ne jako jednotlivé body v té galaxii. Naše sluníčko je součástí, respektive sluneční soustava, je součástí tohoto cyklu a běhá kolem jádra galaxie. Tato naše sluneční soustava vytváří ještě něco navíc. Když máte normální sluneční soustavu a planety v ní, tak ty planety, některé jsou v rovině, některé jsou trochu šikmo, konec konců i měsíc kolem nás neobírá v úplné rovině, proto jeho zakrytí sluncem a obráceně je jenom jednou za čas, když se dostane do jedné roviny. Ale během jednoho oběhu je to vždycky stejné. Naše sluneční soustava v galaxii kmitá. Za oběh je 4x nahoře a 4x dole pod rovinou galaktiky. Galaktické roviny kmitá. To může být jedině způsobeno tím, že se jedná o pevné těleso.
Jsme úplně vedle, nevíme vůbec nic, co to je. Temná, těch 20%, temná energie, temná hmota je známá od 30. let minulého století. Takže už skoro 80 let. Já jsem se ve škole učil nehoráznou pitomost, kdy mi tvrdili, že se jedná o hmotu, která nejde vidět proto, protože je to prach, protože jsou to vyhořelé hvězdy. Učitelé nás prostě klamali, protože sami nevěděli. To ale není všem divům konec. Přišlo se na to, že největší složkou těch 75% temné energie se vesmír chová zcela jinak, než jsme vůbec předpokládali. Vesmír je roztrháván a trhán na kusy. Vesmír posledních 7 miliard let prudce expanduje a teď mi vypadly jména těch dvou, myslím, že jsou to Američané, kteří dostali za to tento objekt Nobelovu cenu. Celý ten systém vypadá tak, že v dohledné době, ovšem v dohledné době ve smyslu vesmír, takže se jedná o miliony a miliardy let, vesmír zanikne tím, že postupně budou roztrhány galaxie, budou roztrhány sluneční soustavy, postupně planety, postupně veškerá látka, molekuly, atomy. Abyste si uměli představit, co se to vlastně děje, tak se podívejte na to, co se vlastně děje vám, hospodyňkám. Když máte hrnec, třeba popinu hrnec a unikne pára. Ta pára je vidět, ale postupně se ztrácí, jakoby ten prostor ji pohlcuje, protože tu energii jakoby vytahuje sám k sobě. To znamená, ta energie vizuálně jakoby přestává existovat. To samé se děje s naším vesmírem. Takže dávná tvrzení především východních nauk o tom, že Brahma vytváří vesmíry svým výdechem a opět je ničí svým vdechem, jsou symbolické samozřejmě, ale vysoce pravdivé. My nemáme vůbec tušení o tom, co všechno je nebo není kolem nás. Já bych tady chtěl upozornit na jednu takový nesmysl, který je poměrně hodně rozšířen, a to celkem 2012. A sice v tom smyslu, že naše sluneční soustava, respektive naše Země, bude procházet galaktickou rovinou. Touto rovinou přišla před 4 miliony let. Je možné, že Země, Slunce a střed galaxie se ocknou v jedné rovině. To je ale zákryt. Když tady mám střed galaxie a tady mám její rovinu, a tady někde nahřeje sluníčko a Země bude tady, takže je možná, že by to Slunce ten střed zakryje. Ale to není galaktická rovina. Takže tyto tvrzení lidí nejsou prostě pravdivé. Bohužel někdo na něco přijde a všichni ostatní to opisují. Další věc, která by byla dobrá vysvětlit je, a teď už bych ale opravdu potřeboval nový papír a potřeboval bych lidi, kteří to dokážou udělat, takže na první straně je pomocný. No, je bych měl tady mimo potřebovali. Má takzvaný precesní pohyb. To je stav, kdy ta Země ve vesmíru se točí jakoby káča.
Já jako chlapec ještě jsem zažil, ale velice málo, jenom v útlých letech, takovou hračku, která se pomocí provázku roztočila. Hezky se to točilo a v okamžiku, kdy docházelo už pomalu k tomu, že ta rotace byla stále menší a menší, to začalo takhle jako kývavým pohybem se vykrouvat na všechny strany, až se to dotklo země a skončil ten pohyb. Takže země, no, není tam moc kulatý, tím, že nemá osu svislé dolů, tak vytváří tenhle ten, no to jsem se trošku minul, ten kývavý pohyb taky, to znamená, tady je nahoře elipsa a to jedno otočení trvá 226 tisíc let přibližně. Je to přesně 25 920 let. A to je rozděleno na 12 segmentů a to jsou ty zvěrokruhy, no to je ten zvěrokruh, kterým prochází jednotlivá znamení. V současné době se tvrdí, že jsme vstoupili nebo vstupujeme do hodnáře. Opět se jedná o nesmysl. My jsme v roce 1413, myslím, vstoupili do znamení Ryb. A ještě tam nějakou dobu budeme. Vtip spočívá v tom, že to, co vidíte na obloze, neodpovídá znamením. Znamení a souhvězdí jsou dvě různá věci. Dvě různé věci. My totiž tím, že musíme procházet přes astralitu, tedy přes to souhvězdí, to znamení, je jenom symbolem, ty hvězdy jsou u chvíli od sebe daleko, to je jenom směr, ve kterém to působí. Působí to přes astralitu. Astralita je něco, co nás oslovuje ve smyslu emocí. A tam podobně jako, když máte hladinu vody a vzduchu, dochází k lomu. Můžete si všimnout, že třeba když jste na lodičce a máte veslo, tak to vypadá to veslo, jako by bylo zlomený. To ten samý efekt působí i tady. To znamená, my to, co vidíme, neodpovídá tomu, co je ve skutečnosti. My skutečně jsme na znamení Ryb a jsme tam něco přes 600, nebo ne něco, za rok tam budeme 600 let teprve. A jinak to trvá 2000, abych to řekl úplně přesně, 2160 let. 2160 let trvá jedno znamení. Takže ani tohleto zcela neodpovídá. Tenhle ten kývavý pohyb bývá mnohdy zaměňován zase za úplně jiné věci. Nemá to s tím nic společného. Tak, a teď si něco řekneme o tom, že vesmír jako takový, aspoň tak, jak my ho vidíme, je tak veliký, že světlo z jednoho konce na druhé, kdyby mělo letět, tak letí mnoho miliard let. Ale člověk, který se jmenoval Accept, takhle se to píše, objevil, že elementární částice na odvrácených stranách vesmíru o sobě vědí. Jestliže jedna částice zanikne, druhá to ví. Jak je to možné? Porušení teorie relativity ani náhodou, protože se jedná o informaci. Einstein mluví o tom, že teorie relativity platí pro hmotné objekty. Hmotný bod se vyjadřuje doslova. S informací to nemá nic společného. Takže my musíme rozlišovat to, čemu říkáme informace, to, čemu říkáme energie, a to, čemu říkáme hmota.
informace. Dneska je od roku 1992 vzata za klíč a jmenuje se to informační soustažnost a jednoznačně popsala materialismus jako takový. Je na světě už 20 let nové paradigma světa, o němž naši vědci nechtějí ani slyšet a kterého se bojí jako čert kříže. Proč? Tohleto, to je něco podobného, jako když si představíte, že máte plán, výkres. Energie je podobná stavu, kdy se ten podle toho výkresu ustaví nějaká budova. Hmota je potom podobná tomu, onomu domu nebo něčemu jinému. Samozřejmě tyto věci spolu úzce souvisí. Tyto věci nelze od sebe oddělit. Nejenom energie a hmota, ale i informace jsou základní složkou. Jak to potom vypadá u lidí, kteří vědí, dole je hmota, nad tím je astralita, kde jsou emoce, nad tím jsou myšlenky a nad tím je duchovní svět. Ten duchovní svět zatím necháme mimo, protože tady se víc zaměřujeme na tu vědu. Myšlenka, toto je odpovídá energii a to hmotě, je něco, co dokáže vytvářet nebo tvořit. Jakýkoliv výrobek tady na zemi, jakýkoliv, který byl stvořen lidskou rukou, byl napřed myšlenkou. Napřed to někomu muselo napadnout. Pak to zrealizoval a pak to bylo hotové. Neexistuje nic, co vytvořil člověk, co by nebylo napřed myšlenkou. Jak vypadá vůbec ta myšlenka? K tomu, abychom si vysvětlili tyto věci, si musíme říct ještě jednu věc. My všichni se domníváme, že čas je něco, co je konstantní. Už Einstein před 100 lety přišel s tvrzením, že tomu zdaleka tak není. Ale on nebyl sám. On jenom ty věci dal dohromady, konec konců rychlost světla. Koncová rychlost světla byla objevena už před Einsteinem. Einsteinovi ty věci jenom doklaply a on vytvořil patřičné vzorce, ale to, že je koncová rychlost světla taková, jaká je, bylo známo už před Einsteinem. A tak je to i s časem. Už starší Řekové věděli, že existují minimálně dva druhy času. Jeden se jmenuje, nebo oni ho nazývali Chronos a druhý Kairos. Chronos je to, co normálně běží. Přijdu někam, zapnu vypínač, rozsvítí se světlo, sednu si, odpočívám a podobně. Co je to ten Kairos? Já dám někomu pohlavek a ten někdo začne sobě pěnit krev. A za chvíli, až se dostatečně rozsudí, přijde za mnou a ten pohlavek mi vrátí. To běží systémem příčina následek. Kairos je čas Bohu. Tam vlastně jsou ty myšlenky a účinky těch myšlenek, a ne mezidobí. Proto se tvrdí, že bohové mají jiný čas, než máme my lidé. Pod pojmem bohové samozřejmě míním ne Boha, kterýho míní křesťanství, ale vyšší duchovní bytosti, které jsou samozřejmě pod Bohem. Ale Řekové tyto lidi nebo tyto bytosti nazývali bohy, proto to opakuji. Tím nemám na mysli samozřejmě křesťanského Boha, takže ti z vás, kteří jste nábožensky založení, rozhodně se nerouháme, to s tím nemá nic společného. Takže my, abychom pochopili, jak to celé funguje, to informace musíme rozdělit na tyto dvě složky. Ale to nám nestačí. Protože my zjišťujeme v dnešní době, že je to naprosto nedostatečné.
Hned vám vysvětlím proč. Každý z nás má v sobě snad miliardy buněk. Každá ta buňka v sobě má DNA. DNA. To je řetězec, kde jsou uloženy veškeré informace o tom člověku. Nejenom o něm, i o člověčenství, i o dalších věcech a podobně. Každý to má jedinečný. Není to tak úplně stoprocentní, protože silným vědomím jedince, to už je dokázaný, lze DNA měnit, ale jenom v určitých mezích. Takže pro jednoducho zůstaneme utvrzení, že to je neměna. Ale to jsou informace. Každý počítač má informace, má paměť a tam vlastně má uložený data. Tady to má uložená každá buňka. Je to vlastně šikovnější, protože přijde jenom příkaz a data jsou na místě. Hned si je veme a hned se to děje. Nemusí mít někde samostatnou paměť. Tvrzení, že podle DNA vzniknul člověk, je jedna z nehorázných pitomostí. Já to neumím říct jinak, protože stejnou DNA má můj nehet, má ucho, můj vlas, palec u nohy, všechno má stejnou DNA. Malej dodatek, jak ta buňka ví, že má být palcem, vlasem, uchem. Takže existuje něco, čemu se říká životní tělo, co věda dosud nezná, ale co z logiky věci musí existovat. Odpovídá tomu u počítače program. Program nejsou data. Program je cosi, co ten počítač řídí. Program je podobné, trošku podobné myšlence, ale je vázané na hardware, tedy na ten systém toho počítače. Bez toho nemůže existovat. Podíváme-li se ale na to, jak funguje myšlenka, tak zjistíme, že je to vlastně totéž s tím rozdílem, že tentokrát ta myšlenka není vázaná na hardware, tedy na ten počítač, ale na prostředí, celkové prostředí lidstva. Myšlenka není nikoho z nás. Myšlenka je obecná. Někdo se domnívá, že na něco přišel. Není tomu tak. On jenom zarezonoval určité věci, které už tady dávno byly. Jenom on svým vývojem se dostal do stavu, že byl schopen tyto myšlenky zachytit. Ale to je myšlenka a pod ní je astralita. Astralitě jsou emoce. Už i z pohádek a z dávnějších věcí víme, že existuje požehnání a existuje prokletí. Jedno i druhé je velmi silné. Jedno je pozitivní, jedno je negativní, ale teď pomeňme pozitivum, negativum. Zkusme zjistit, co se to vlastně děje. Když máte vysílání televizní vysílání, tak to je vlna, na níž je ten signál namodulován. A teď si představte, že na té myšlence, která je nějaká, lze dál namodulovat emoci toho, co ta myšlenka představuje. Takže člověk, který je zlý, může to domodulovat tou myšlenkou prokletí. Ano, pak ta myšlenka se vytváří nebo dotváří obrazu toho daného člověka. Pro ty, kteří by s tím něco chtěli, nebo by to studovali, upozorňuji, že oba dva ty typy mají svoje zákonitosti. Pokud byste chtěli někomu ublížit a ten někdo bude dobrý, nezdaří se vám to. Protože ta myšlenka, ta nižší vibrace, je takového charakteru, že od vyšší vibrace toho daného člověka jeho emoční struktury se odrazí a zpětně zasáhne vysílatele. Znamená to, že
krajním případě to může znamenat, pokud ten dotyčný chce smrt toho daného objektu nebo toho daného člověka i jeho vlastní smrt. To je krajní případ. Za normální okolností nemáme tak silné vůle, aby jsme tohle dosáhli. Na druhé straně požehnání je zase něco, co zasahuje do myšlenkového světa tím, že ten myšlenkový svět to jakoby nese po vlnách myšlenkového oceánu a rozšíří to všude, kde je to možné. Ale musí to být zase silná vůle. Lidé, kteří chtějí dobro a sednou si do kruhu, podají si ruce a přejou si mír na celém světě, jsou naprosto k ničemu, protože oni nemají silnou vůli. Když se na ně podíváte jasnostřivým pohledem, tak vidíte, že oni jsou těmi, kteří sotva ovládají sami sebe. Ten člověk musí mít tak silnou vůli, aby prorazil. A člověk, který neumí ovládnout sám sebe, nemůže posílat nikam, byť v dobré přání. Obchází se to tím, že toto dobré přání, takzvané požehnání, dělá otec synovi nebo dceři nebo svým potomkům, protože tam dochází k souznění. Tam se to trošku eliminuje tím, že je to z jedné řady a to souznění tam jaké se existuje. Proto toto požehnání je možné a proto v dobách, kdy lidé věděli, o čem je řeč, nikdo se neodvážil třeba mladík si vzít někoho nebo obráceně bez požehnání rodičů, protože věděli, že by to bylo velmi špatné. Ale jak šel čas, tak ta síla upadala. Příkladem může být například to, že náš král Jiří z Poděbrad, takzvaný husický král, byl králem, na kterého byla uvalena Kladva. Ta Kladva byla uvalena Římem, jenomže ta Kladva nefungovala. Právě proto, že Řím už byl tak špatný, že to nebylo proveditelné. To nebyli dobří lidé. Tím nesnižují úlohu Boha a křesťanství a víry ani náhodou. Já rozlišuju mezi církví a skutečnou vírou Boha, mezi to, že Ježíšem si nes lásku a mezi tím, že lidé v jeho jménu šli a zabíjeli. Takže to jsme probrali úvodní část. No, tak to jsem časem zkoušel, jak v druhé části. Chci ty části mít tři pro vaši informaci. Je to, co se tady na Zemi děje. Ať už tomu věříte nebo ne, existuje legenda. Já vím, že to není jenom legenda, ale já vám to nehodlám mocovat, že existovala Atlantida. V Atlantidě, z Atlantidy se původně rozšířily všechny plemena nebo rasy, tím nejsem rasista samozřejmě, černoši, žlutí a tak dále, ale nejvýznamnější plemeno tam bylo bílé plemeno. A toto plemeno přišlo do Evropy od západu, prošlo celou Evropou a v podstatě se usadilo na jihu Uralu. To bylo asi 10 000 let před Kristem. Tam odsud se ty nejlepší a největší a nejmocnější lidé ve smyslu vědění obrátili ve směru na jih a přešli do Indie. Byli to takzvaní Árii. Hitler se svou árijskou, to s tím nemá nic společného, to jsou zvrácené věci, o tom já vůbec nemluvím. Tito Árijci založili první praindickou civilizaci. Tato civilizace neexistuje. A tenkrát lidé měli velmi silnou paměť. Nepotřebovali si psát a přesto, když to někdo řekl synovi, tak ten si to doslova pamatoval a syn toho syna a tak dále. A šlo to přes generace. Teprve mnohem později
se tvoří zápisy, písemné zápisy, které nám sdělují to, co máme dneska. To znamená, máme zápisy véd a dalších těch věcí, ale ty nejsou zdaleka tak staré, jako bylo to původní vědění a jsou naprostým torzem tohoto vědění. Indové ale měli tendenci se vrátit zpátky k Bohu. Uvědomte si, že my jsme dneska hodně pokleslí v materii. My ve dne vůbec nevidíme astralitu, až na výjimky, a to spíš je člověk, kterýho my označíme za blázna, protože schizofrenik a podobně, protože ten, kdo nahlíží astralitu a vnímá bytosti kolem sebe, tak to považujeme za vyšinutýho člověka. Dřív tomu tak zdaleka nebylo a lidé s nima běžně komunikovali. Sny byly také jiné. A když člověk upadnul do snu, tedy máme na mysli, když šel spát, tak jeho projev byl dost odlišný od současného snu. Dalo by se říct, že on žil v takovém stavu polospánku, polobdění z dnešního hlediska za to. Takže ty lidé si ty sny pamatovali. My si vůbec nepamatujeme sny a to, co považujeme za sny, nejsou sny. My totiž, když se probouzíme, tak máme stav mezi probuzením a bdělým stavem, kdy vlastně zbytky toho, co se dělo ve dne, co se dělo v době, kdy ten člověk spal a podobně, z té astrality se nám smíchají do jednoho bloku a máme pocit, že v tom té době jsme prožili události třeba i několika hodin nebo i dní, přestože to je jenom zlomek času. Ano, vědci můžou zjistit, že tomu danému člověku se zdá sen, ale ten sen nemohou takto interpretovat a nemohou vědět, co se mu zdá. On ve skutečnosti své tělo opouští a ta jiskra, která v těle střídlí, je vlastně v astralitě. My to máme hodně oddělené. Další národ, který z toho povstal, to bylo asi 10 000 před Kristem a asi 8 000 před Kristem, byla stará Perzie. Ani v Indii, ani v Perzii nežijou dneska lidé, kteří tenkrát byli, to jsou jenom zbytky. Tato Perzie se ale víc zaměřila na to, aby lidé se víc zaměřili na přírodu, na obdělávání půdy, na obživu jako takovou a neutíkali tolik o něm Bohům. Víc tedy bylo dbáno na to, aby člověk pronikl do tajemství přírody. V tom okamžiku se objevují už ne démoni, tak jako u Indů, ale skuteční, tam je to nazván ten hlavní představitel Ahrimanem, bytost, která jednoznačně chce člověka pokořit a dostat do hmoty tak, aby zapomněl na to, odkud přišel. Dál to vrcholí tím, že existují Chaldejci, Asiřané, Babyloniané a Egypťané. To je třetí velká struktura lidí. Ještě v té staré Perzii došlo k tomu, že na Perzii začaly útočit zbytky těch Atlantianů. A došlo k nejkrvavější válce v dějinách lidstva vůbec. Upozorňuji, že není to znamenána historicky. Trvala několik set let a došlo vlastně k tomu, že tyto zbytky těch národů byly de facto vyhoveni. Chaldejci, Asiřané, Babyloniané a Egypťané jsou už nám mnohem bližší. Je míněn skutečně ten Egypt historický, ne ten předhistorický, který my někdy klademe do doby 10 000 let a dál. To byly zbytky těch Atlantianů, kteří tenkrát Egypt kultivovali. Tady mám na mysli to, co my už známe.
Po nich nastupuje řecko-římská civilizace, která nám je už hodně blízká. Z ní známe spoustu věcí, tam známe i pokus o demokracii, o vytvoření skutečné demokracie, nebo Řekové už se odvážili udělat to, že se zakotvili ve hmotnosti a z hmotnosti začali stoupat nahoru. Jak se to vlastně děje, to si ještě řekneme. Máme současnost, to je vlastně víceméně západoevropská civilizace. Budoucnost potom je to, co představují Slované. Slované v současné době, nebo slovansko-pobaltské národy. Slované dneska představují jako kdyby něco, co je, co není dost dobře vyvinuto. Ano, to je pravda, protože oni se budou vyvíjet v budoucnu a přeberou štafetu od nás, od západní a de facto střední Evropy. Poslední, sedmá civilizace je civilizace, která je umisťovaná někdy do Ameriky, ale je to civilizace, která jakoby zatvrdne v tomhletom celém systému. Po tomhletom všem následuje ještě další kolo, takzvaná šestá velká civilizace poatlantská, která je ale teď, která teď není na pořadu dne, protože to bychom tady byli Bůh ví jak dlouho. Tam, to je vlastně ten systém pečetí, o který mluví Bible, kdy se lámou ty pečetí a jednotlivé struktury lidstva buď jdou nahoru nebo propadají. Upozorňuji, že všechny tyhle ty nesmysly, které jsou proroctví, které je vztaženo k tomu, že vyjede jezdec a tohleto, jsou symboly, kterýmu většina lidí nerozumí. Já nejsem ten, kdo by byl na úrovni, že ví všechno, ale já jsem prostudoval skutečně velmi mnoho. Já než jsem se odvážil napsat svou první knihu, tak to bylo po několika desítkách let usilovného studia. Takže já nevycházím na světlo s něčím, co není podloženo. Člověk se vyvíjel a vytvořil řád, systém. Proč? Co se to vlastně vyvíjelo? Podívejte se, první, co tady na Zemi bylo, byly buňky. Ty se nebyly vědomy sama sebe ani náhodou. Takže první byly prokaroidní buňky, které vlastně vývoj převálcoval. A další stupeň byly eukaroidní buňky, což si můžeme představit, že jsou buňky, které jsou nad těmi prvními, jako by ty první pohltěly do sebe a vytvořily se z nich orgány. Ale když jdete dál a dál vývojem, tak sledujete jednu zvláštní věc. Vývoj vědomí. Vědomí je něco, co je hlavní strukturou, hlavním hybatelem celé evoluce. Důvod? Protože my se musíme dostat do stavu, že se přiblížíme těm nahoře. Mnozí lidé nerozumí tomu, proč vlastně člověk je tak, nebo někteří si myslí, nešikovně postavený do toho systému, že tady je cosi, co on nazývá zlem. Vemte to takhle. My máme svobodnou vůli. Nikdo pod námi svobodnou vůli nemá. Zvířata nemají svobodnou vůli, protože nemají vědomí sama sebe, tedy nemůžou mít svobodnou vůli. Ale ku podivu svobodnou vůli nemají ani bytosti nad námi. Anděle, archanděle a tak dále nahoru žijou v božím vyzařování. To je tak úžasné a tak nádherné, že oni můžou projevovat něco, ale vždycky jednají v božím zájmu. Jediný člověk je oddělen od Boha právě proto, aby vytvořil svůj vlastní základ, své ego.
Toto ego je nezbytně nutné k tomu, aby se vytvořil základ, z něhož může postupně vyrůstat další entita podobná, nechci říct přímo Bohu, ale nějaký struktuře, která dokáže samostatně řídit samostatné části těch univerzálů. Jak se to provádí? Je nás málo, proto to tady nebudu kreslit. Tady je nastíněn vývoj člověka, jak padá do hmotnosti. Přes ty různé jednotlivé struktury civilizací. Tady je totéž svědomím. V okamžiku přibližně narození Krista dochází k vzestupu, ale tady je to jasně vidět, vědomí je zachyceno na úrovni hmoty a člověk se rozšiřuje ve směru nahoru. Velice jednoduše vám to vysvětlím na příkladu člověka, mladíka, který se veme drogu. Jeden případ. A druhý případ zasvěcence, který si může, ale taky už nemusí vzít tu drogu, oba dva se dostávají na astrální planinu. Ten mladík se domnívá, že ta astrální planina mu umožňuje věci, které jsou nádherné, úžasné a vůbec nechápe, že žije tady na Zemi. On totiž přišel z hmotnosti do astrály. Ale on má přeci tělo a on je schopen vyskočit z okna, protože je nepřesvědčen. On ví, že může lítat, ale lítat může na astralitě, jenomže má hmotné tělo. To znamená, vyskočí z okna, spadne na zem a zabije to tělo, tedy zabije sám sebe. Ten mystik nebo pokročilý člověk žije jak na astralitě, tak na hmotném projevu. Obou světek zároveň. On ví, že je na Zemi a proto může přinášet informace z astrality dolů na hmotnou planinu. Nejenom to. Jsou mezi námi tací, kteří jsou schopni vstoupit až do myšlenkového světa a přinášet o tamto základní informace, jak by se mělo žít. Nejsou to jenom proroci. V tom biblickém slova smyslu. Jsou to lidé, kteří, nebo bytosti, kteří skutečně něčím prošli. Nikdo z těchto lidí, kteří vstupují nahoru, nemá šanci tam vstoupit v okamžiku, kdyby chtěl jenom něco pro sebe. Proč? Protože vibrace ho srazí dolů. To jsou nízké vibrace. Takže žádný zlej člověk, žádný člověk, který chce ovládat druhé, to nemá šanci dokázat. Musí to být člověk, který chce dobro jenom pro druhé. Tedy jeho vibrace jsou dostatečně vysoké na to, aby tohodle toho mohl dosáhnout. Pokud ty vibrace takové nebudou, nedosáhne to. Teď mnozí z vás se můžou zeptat, a co černá magie? Ano, černá magie existuje. Jenomže černá magie je na úrovni astrality a v té nižší verzi. A já vás ubezpečuju, že to, co se tady u nás děje, je černá magie, teď budu trošku prosto řekat, jako prase. Protože nikdy v historii člověčenstva nebyla černá magie tak rozšířena jako dnes. Lidé jsou vloděni do posthypnotických sugestí. Ať přijdete do obchodu nebo kamkoliv jinam, vy máte v podvědomí něco, co nějakým způsobem komunikuje s tím, co do vás bylo vloženo. A koupíte si výrobek v domnění, že vy jste se o tom rozhodli. Ti z vás, kdo neví, co je posthypnotická sugestce, uvedu případ, kdy člověk, který je schopen udělat hypnózu, dostane člověka jiného médiu do stavu, že vezmeme příklad, je člověk, který nemá vlasy, úplně holohlavý. A ten hypnotizér mu sugeruje, že má vlasy.
On si bude šahat na tu hlavu a bude vědět, nemyslet, vědět, prostě mám tam vlastně ano. A přitom všichni vidí, že je to nesmysl. Vlastně nemá. Největší šok ovšem přijde v okamžiku, kdy ten hypnotizér obvykle to udělá tak, že když ho probudí z té hypnozy a ukazuje lidem, že ten člověk, to médium, se takto chová, mu dá startovací slovo, které ho dovede do stavu úplné normálnosti. To znamená třeba mu sugeruje, že na slovo voda on se dostane do úplného normálu, to znamená najednou zjistí, že ty vlastně nemá. Když si představte toho člověka, dívá se na sebe, vidí to, v zrcadle vidí, šahá si, má vlasy. Ten hypnotizér řekne slovo voda a on najednou vidí, že to není pravda. Ten člověk může zažít takovej šok, že se skutečně z toho může zbláznit. To je stav, kdy ten dotyčný si to nemyslel, byl o tom skálu pevně přesvědčen. Prostě ten hypnotizér najednou udělal, že mu narostly vlasy. On je viděl, on na ně šahal. Okamžikem zjistí, že to není pravda. Takhle, my jsme voděni za nos. My totiž v sobě máme něco, co je úplně jinak. Abych vám doložil, že mluvím pravdu, tak vám řeknu to, co se běžně může tady dít. Máte k dispozici člověka, který něco ukradl, nebo uviděl nějakou dopravní nehodu, která se dopustil někdo jiný, ale ten někdo jiný byl třeba jeho šéfem a tenhle ten dotyčný člověk radši by o tom nic nechtěl vědět, radši by o tom pomlčel. Ale protože se staly závažné věci a protože policie nemá nikoho jiného, tak tohle toho člověka odveze na detektor lži. Co to je? K čemu to je? Co se to vlastně na tom detektoru lži děje? Abyste pochopili jeho práci, toho detektoru lži, tak se musíte uvědomit, že naše vědomí představuje asi 3 až 5 % kapacity našeho mozku. Zbytek je podvědomí. Může to být podvědomí, které řídí naše tělo fyzicky, může to být podvědomí, které je ovlivňováno nízkými bytostmi, může tam být nadvědomí, které je řízeno z vyšší hladin, může tam být svědomí, může tam být intuice a další. Ale v každém případě je to oblast, která zaznamená pravdivý sled událostí. Tudíž, já když budu svědkem této nehody, tak mé podvědomí zaznamená tak, jak se stalo. Mě se potom zeptají a já můžu zalhat, ale v mém podvědomí je pravdivý obraz. Půjdu na detektor lži. Mě se zeptají, viděl jste tu nehodu? Já řeknu ne, protože moje vědomí rozhodlo o tom, že budu zatloukat. Řeknu ne. Ale podvědomí ví, že to není pravda a přístroje tam lítají jako blázni, protože dochází ke změnám v těle. Oni totiž ukazují to, co je skutečně pravda. Na základě detektoru lži lze odhalit opravdové skutečnosti pomocí otázek. Co víc? Já můžu být tím, kdo je čestný, ale může tady být člověk nečestný. Chce dosáhnout moci, chce dosáhnout mamonu, peněz, bude kandidovat ve volbách a volbne lidi a skutečně se dostane třeba až do parlamentu. Při první příležitosti by vzal úplatek, pokud bude přesvědčený o tom, že ten úplatek nikdo neviděl, nikdo o něm neví a on se za něj bude mít dobře. Co s takovým člověkem? Stačí ho posadit na detektor lži a zeptat se ho. Když budete ve funkci, pane Mirko, vezmete úplatek? A Mirek řekl, nikdy! A přístroj ukáže, že nikdy. Zeptám se jiného a přístroj blázní.
Velice jednoduché zařízení. Stačí, aby poslanci, senátoři, vláda prošla detektorem lži. A máme zcela jasno. Ale oni se to bojí jako čert kříže, protože v tu ráno by vlastně přiznali. No. Bylo by přiznáno jejich podvědomí, kdo skutečně jsou. Karty by se položily na stůl. Teď mám přednášku, po přednášce bude diskuze. Ještě mám dost namluvení. Takže, já jsem se možná trošku předběh a chtěl bych se teď vrátit k tomu starému Řecku, k tomu, co se tam vlastně stalo. V starém Řecku 600 let před Kristem byl u moci člověk, který vytvořil nebývalé prostředí. Jmenoval se Dragon a za jeho vlády se prodávali lidi do otroctví, děti byly odebírány rodičům. Prakticky neexistovala rodina, která by nebyla v hlubokém dluhu. Všecko bylo ve stavu totálního rozkladu, totálního úpadku. Vládu po něm se vzal jiný člověk, který se jmenoval Solon. Zrušil veškeré vnitřní zadlužení Řecka. Všechny lidi škrtem pera vykoupil z otroctví a on předznamenal zlatý věk Athén. On to byl, kdo se sice opřel o armádu, protože v tehdejší době každý Řek byl vojákem, ale armáda nikdy nebyla použita. A hrozba armádou byla nutná pro ty, kteří za žádných okolností nechtěli připustit, aby jejich majetky byly předány těm, komu skutečně patřili. Jak vypadala řecká demokracie? Tam se nehlasovalo. Nehlasovalo se v našem slova smyslu. Tam bylo jedno, jestli někdo má 50,1% hlasu, nebo 49,99. Protože tam se rozhodovalo o tom, jestli je něco dobré, tak se to přijalo aplauzem před shromážděním všech lidí. Ten člověk musel předstoupit a přednést, co chce. A všeobecný souhlas znamená, že ano. Neznamená to, že to bylo 100%. Samozřejmě mohlo se tam vyskytnout třeba jenom, kdybychom to spočítali přesně, třeba jenom 90% těch, kdo souhlasili. Ale to bylo dostatečné na to, aby to bylo možno přijmout. Nebo všeobecný pískov znamenal to, že ten člověk byl vyhnán. Pokud bylo ticho po pěšině, tak se nic neměnilo. Ten dotyčný nepřesvědčil ty ostatní, že by se něco mělo měnit. Jednoduché jako packa a ti, kteří byli přijati s tím, že ručí vším majetkem, životem, vším a běda jemu, jestli se lhal, tak měl co dělat, aby zachránil holý život, utěkl. Podařilo-li se mu to vůbec? Ono toho tam bylo ještě trošku víc, ale v každém případě to byl základ demokracie. Uvědomte si, že tenkrát byly otrokářské státy. I Řecko bylo otrokářským státem, ale nebyli tam potom už otroci řečtí, ale třeba z jiných států, z jiných národů. A tento vzestup demokracie trval přibližně 100 let. Pak bylo postupně to Řecko zatlačeno do pozadí, až ta demokracie zaniká. Dlouho si lidé lámali hlavu nad tím, proč najednou takový vzestup té demokracie a proč zase ten úpadek. Už ve středověku přišli lidé na to, že existují vlny času. Vlny historie.
Můžete si představit historii, která jako spirála jde stále výš a výš. A teď si představte, že v daných smyčkách jsou události, které jsou velice podobné. To je další ta smyčka. To už to tady říkám, tady. Jsou si velice podobné, ale jsou na vyšším stádiu toho závitu. Těchto smyček, těchto spirál je větší množství. Základní smyčky tvoří čtyři základní spirály. Tím, že největší spirála má 720 let a postupně nižší a nižší. Nejnižší pak má 72 let, ale objevují se ještě nižší spirály. Nejvyšší představuje ona 2160 let. To, jak jsou uspořádány planety, jak všechno do sebe zapadá, má velký význam. V době Solona to velmi silně koresponduje s námi. S rokem 2000 dnešní doby. To je vlastně těch 2160, to je ten, tam to bylo minus 600. Takže vidíte tady z toho, že skutečně dochází k rezonanci. A dnešní doba skutečně podle mnohých je dobou, která by měla dovést do konce onu demokracii tak, jak demokracie vypadá. Demokracie, to slovo jako takové, znamená, demo je lid a kracie je vláda. Takže je to vláda lidu, nebo vláda skrze lid, nebo vláda toho nejlepšího lidu. Že dnešní systém není jedno, druhé ani třetí, je nám úplně jasné. Tohle je systém, který s demokracií nemá naprosto nic společného. U nás vládnou strany. A jestliže ta strana se jmenuje strana, anebo šlechtický rod, je úplně jedno, protože je to určitá skupina a ti v té skupině jsou zavázáni té skupině, nikoli lidem, kteří je volí. Takže tady dochází k paradoxu, že my nemáme demokracii, jenom tomu systému říkáme demokracie. Tak jako za komunistů se říkalo, že máme největší demokracie, dokonce jsme se jmenovali lidově demokratický stát a nebyli jsme ani lidový, ani demokratický. O tom dneska nikdo nepochybuje, takže dneska je to nemech to samý. Takže my teď máme svým způsobem povinnost rozvinout tu demokracii do systému, který má řád a pořádek. Tomáš Garrigue Masaryk mluvil o tom, co to je demokracie. On mluvil o tom, že je demokrat, protože je tím, kdo vnitřně sám sebe dokáže ukáznit. Kdo sám vnitřně je schopen pracovat pro ty druhé. Ti, kteří dneska mluví o demokracii proto, aby v ní mohli ty druhé ovládat. To je úplně na druhém pohledu. S tím souvisí i systém diskuze. To, čemu my dneska říkáme diskuze, jsou rozepře a hádky. Diskuzí se vyučovalo na univerzitách dávno věku. Určitě to nebyly hádky. Co to teda bylo? Jestliže ten učitel, profesor, nebo tady třeba někdo z nás přednese nějaký problém, já nebudu útočit na něj, ale zamyslím se nad tím problémem a pokusím se ho řešit. Přinesu svoje řešení, svou trošku do mlýna. Někdo další a tak dále, bude nás třeba 5, 6, 7. Zhodnotíme celý ten stav a dojdeme k určitým závěrům. A nastává druhé kolo. A jedeme ve druhé spirále. Třetí kolo. Nakonec dojdeme k závěru, které můžou být zcela odlišné od původních předpokladů. To, co se zkouší v Rusku
a ve Spojených státech amerických na univerzitách. A dává jednoznačně za pravdu tomu, co už říkali lidé v dávnou věku. Pomocí diskuze lze získat až desetinásobně větší znalosti, které nikdy v životě nezapomenete, proti tomu, co dneska získávají lidé na takzvaných univerzitách, které jsou úplně ničím jiným než univerzitami. Takže to je diskuze. Když vydali čas, můžeme si tady zkusit takovou panelovou diskuzi. A teď se dostávám konečně ke třetí části. No, to vyjde. Co to je evoluce? Nevím, ale asi každý z vás se setkal s tím, že ví, že existuje číslo 1, 2, 3, 4. Každý se s tím potkal. 1, 2, 3, 4. Jednička je základ. Dvojka. Na tom je založená veškerá výpočetní technika. Vnitřní stav toho čísla je úplně něco jiného, než to, že já řeknu jedna a jedna jsou dvě. To je totální pitomost, to je vnější pohled. Ale vnitřní stav dvojky je stav, který umožní variabilitu. Počítače umí hrát šachy. Umí řešit spoustu věcí. To, co neumějí. A nikdy umět nebudou. Je vzestup. Neumějí se učit. Takhle to chci říct. Proč? Nemají zpětnou vazbu. To je ten hlavní důvod. To je ten rozdíl. Existuje trojka a na trojce je založeno i lidské vědomí. Tam existuje zpětná vazba a my máme možnost se učit. Žádný počítač to nedokáže. Ale trojka obsahuje nekonečné množství dvojky. Abyste si to uměli představit. Trojka, to je trojrozměrný prostor, obsahuje nekonečné množství rovin dvojrozměrného prostoru. Je to vnitřní stav těch čísel. Pro evoluci jako takovou ani to nestačí. Musí existovat systém, o něž se tyto věci opřou. A tímto stavem je čtyřka, tedy v našem pojetí hmotnost. I v mystice a kdekoliv jinde je čtyřka spojovaná se zemí, s hmotností, s Marsem, s tvorbou jako takovou. Potom dál ty čísla jdou o pětce, se mluví jako o člověku, a to díky tomu, že má svou vlastní vůli. To jsou další stupně, které my ale tady už rozvádět nebudeme. K tomu, aby jsme vůbec byli schopni vytvořit tu lidskou vůli, musíme mít ale taky prostředí, tedy odpůrčí síly. A to je ono zlo. Představte si, že budete žít někde v blahobytu. Nic vám nebude scházet. Jak jste začali, tak skončíte a budete se mít pořád dobře. Ale pokrok. Veškerý i žádný. Budete-li mít ale nutnost něco tvořit, nějakým způsobem se proti něčemu bránit, tak vytvoříte hodnoty. A to je ten systém odpůrčích sil. Tedy ve vesmíru, nebo univerzu, nebo silami, božími silami, univerzitními silami, bylo rozhodnuto, že člověk je tím nejdůležitějším, že je to skvost, to je to, ta perla, to, ten, ta třešinka na dortu, který Bůh nebo ty vyšší síly vytváří. K tomu, aby vůbec byly ty odpůrčí síly schopny co si vytvořit, tak předchozí vlny evolucí, ty předcházely tomuto vesmíru jako takovému. Postupně vytvořili několik typů sil, my známe. Síly, které nazýváme luciferské, ahrimonské a asurské.
Pro nás jsou velmi důležité ty luciferské a ahrimanské síly. Luciferské síly nás zavádějí do takového úniku před skutečností. To je třeba i případ toho člověka, který se veme drogu a podobně, utíká přes skutečnosti. Ten ale není schopen něco vyřešit, protože jeho útěk před skutečností, která existuje, mu to nedovoluje. A hrymanské síly jsou naopak silami, které nás nutí k tomu, aby jsme se vrhli do té hmoty bez fantazie. To znamená s tvrdým srdcem. Asi vám velice rychle dojde, že něco podobného jsou dneska lidé v korporacích, bankách a všech institucích, které existují ve finančním systému. Jsou to lidé bez srdce. Jsou schopni se zmrtvali. A sami uznáte, že tudy teda taky cesta nevede. Takže my musíme jít zlatou střední cestou a tyto dvě síly nechat po stranách. Ale v případě, že nás osloví jedna strana, tak to jsou odpůrčí síly a my musíme vytvořit proti sílu, která nás naučí to, aby jsme mohli jít rovně. To samé z druhé strany. Proto dneska jsme upadli do finančního otroctví se všem všudy, s tím, že jsme se stali nesvéprávnými otroky. Dneska existuje trh práce. Chcím se to liší od trhu dobytka. Člověk se prodává na trhu. Podle mě je to hnusná věc. Existují stáje, v níž jsou závodníci. Stáje, teď to připomíná stáje koní. A to je úroveň. Aféra s alkoholem. Teď to máte plný noviny. Najednou se zjišťuje, že ten alkohol nebyl, ten metylalkohol v tom nebyl vytvořen tím, že by nějaký blázen si to chtěl pálit doma. Ale bylo to pančovaný. To znamená, uměle tam byl vložen metylalkohol. Jeden z největších jedů, jaké já znám. Jak to, že v potravinářství tyhle ty věci nejsou rozlišeny? Jak je vůbec možné, že něco takového v civilizovaném světě existuje? Co se to stalo? Kde je morálka? Kde je odpovědnost? A hry mám to všechno smrt. Hlavně, když budeš mít peníze, člověče. Nech to být. Jestli budou mrtví, a záleží tě na nich. Ale tyto lidé se v životě nemůžou dostat do vyšších sfér. Nebo jejich vyzařování je nízké a oni jsou těmi, kdo vždycky zůstanou na zemi. Jsou našimi strážcemi prahu. My se musíme dostat do stavu, že budeme chápat, že tudy cesta nevede. Oni zůstávají zpět, aby my se mohli jít vejš. Tudíž já osobně je neodsuzuju za to, čím jsou. Oni se trestají sami. Jsou to nešťastní lidé, propadlí mamonu, moci a podobně. Ještě se vrátím k těm dějinám. Ten člověk, o kterém jsem se tady zmínil, nebo nezmínil, jmenuje se Emil Páleš. Je to jeden z největších mysletelů světa vůbec. Žije v současné době na Slovensku a vytvořil angeologii dějin. Ten název pro některé může být zavádějící. Ono použil z křesťanství. Angeologie, tedy archanděle, jsou bytostmi, které podle mytologie řídí celé národy. On tady ukazuje, jak jsme všichni řízení, jak existují ty jednotlivé spirály, jak se to všechno dává dohromady. Abyste viděli, jak ten člověk je prozíravý, tak vám ukážu na minulém století. Minulé století bylo pod systémem Marsu. Mars je odjakživa vůdcem nebo garantem válek, které nějakým způsobem obtěžují lidstvo.
Každá armáda má řád pořádek, ale ten je zneužitý na ničení. Obdoba tohoto systému byla v době, kdy u nás panoval Karel IV. Karel IV. Byl člověk, který byl muž činu. Evropa v jeho době byla na tom tak špatně, že ztratila 1/3 obyvatelstva. U nás nebyla žádná válka, byl rozkvět společnosti a na Karla IV. Vzpomínáme jako na otce vlasti, přestože nebyl rodem ani Čech, ani Slovan. Tak velice si ho vážíme a právě. Takže tvůrčí činnost neznamená vždycky ničení. Bohužel, my jsme se dostali do stavu, že pouze toto ničení nás oslovuje. Proto ty dvě obrovské veliké války světové a proto to, co se tam dělo i v Rusku, i v Německu jako hlavních garantech a to, těch, kteří to spustili. Nastává zlom času a přichází Jupiter. Jupiterské síly ve svým vysokém postu znamenají moudrost. Ve svém nízkém postu znamenají chaos, korupci, podvod, všechno možné to, co vidíte dneska kolem sebe. Podvody veškerého typu, které máte možnost vidět. Máme možnost toho vidět. Česká republika je středem Evropy. Česká republika z historického hlediska je něčím zvláštním. Podíváte-li se na chování Čecha, tak každý z vás mi dá za pravdu, že Němec se bude chovat jinak. Jinak se bude chovat Polák, jinak Rus, jinak Američan. My jsme prostě něčím zvláštní. Když Čechovi spadne barák, tak pojeme za dětskou žijící a postaví si ho. A Němec si zavolá firmu, Rus si sedne a kouká na neštěstí. My jsme prostě tvůrčím národem. Jenomže tento tvůrčí národ dokáže i obrovské věci. To znamená, že když přijde neštěstí, přišli povodně v roce 2002, předtím na Moravě v roce 1997, tak bychom se byli rozdali. Žádný stát světa na počet obyvatelstva ve smyslu darování jenom lidmi nedal tolik jako Češi ve smyslu tsunami, která proběhla z Indického oceánu až k Africe. Státní pomoc byla nižší, než dali lidé. To se v žádné zemi nestalo. Ale v okamžiku, kdy pomine hrozba, najednou jsme proti sobě postaveni jako takový. Tvrzení, že Čech aby navžijící vody utopil, nevzniklo jen tak náhodou. A pokud někdo přijde s tezí, ideou, která osloví tyto Čechy, která je sjednotí, je hotovo. Celá Evropa se k nám přidá. Všichni porozumí tomu, co chceme. Protože my tvoříme ve svých složkách základ celé Evropy. Z 30% jsme Germáni, z 30% Keltové, z 30% jsme Slované, z 5% Židé a zbývajících 5% už se nedá dost dobře určit. Co jsme tedy? Evropský národ mluvící slovanskou řečí. To je všechno, co se o nás dá říct. Ale vy pozorujete tady to, že někteří Čechové jsou bordeláři, jako byli Keltové. Někteří lidé jsou takový tvrdí, jako jsou Germáni. Někteří lidé jednají tak, jak jednali a jednají do dneška Slované. Kteří ne vždycky se zachovají dobře. Pomeňme si na vstup Ruska do Čečny. Tam nezůstal kámen na kameni. Anyway, ale Slované mají srdce. Germáni mají pořádek. Keltové mají mystiku.
I to všechno my máme. My jsme základem, z něhož vychází evropanství. A jestliže má být převod mezi východem a západem, respektive mezi západem a východem, neznám národ, který by byl vhodnější na to, než jsou Češi. Čech Čechovi může promluvit. Švejka pochopí Čech. A nepochopí ho Němec, byť to stokrát tvrdil. To je prostě nemožný, on nepochopí tu nianci, ten podtext toho, co tam je. Přichází 89. rok a v novinách se psali různé jinotaje. Tam nikde nebylo o Havlovi a o tomhletom a tamhletom a lidé to tam nacházeli. Protože my jsme dokázali číst mezi řádky. To nedokáže Němec, to nedokáže Američan, to nedokáže ani Rus, to dokážeme my. V době, kdy tady existoval Jan Amos Komenský, přišel s ideou, jak vlastně provádět školství. Celý svět tehdejší evropský ho nazval učitelem národů. A zcela právě. Od jeho doby jsme sice co si dali do pokladnice evropských národů, ale je na čase, aby jsme tam dali další obrovský vklad. V době Karla IV. Jsme byli nejmocnějším a nejúžasnějším středem evropského vědění. To se potom opakovalo za Rudolfa II. Habsburského, kdy Praha byla centrem alchymistů a veškerého tehdejšího vědění. Konec konců, 30letá válka byla válkou, o které jsme se chybně učili. Co se vlastně tenkrát stalo? Evropská elita chtěla vytvořit stavovský stát, který by byl na výši veškerého tehdejšího učení. My jsme se učili, že se jedná o české pány. Určitě. 11 jich bylo Čechů. No, jak to tam bylo? Ne. 16 bylo Čechů, 11 bylo Němců a 1 byl Maďar, nebo tak nějak to bylo. Já nevím, prostě Čechů byla sice většina, ale nebyli všichni, já teď ty čísla přesně neznám. Došlo k tomu, že to bylo utrčené od lidí, protože lidé do toho nebyli zainteresovaní. A ty nahoře nehodnotí dobro podle toho, jestli já chci dobro, jestli někomu přeju dobro, ale podle skutků svých. Tenkrát nebyl čas na to, aby lidé si vytvořili nějakou úzkou elitu a ten zbytek nechali v bahně. Že to je pravda, vidíte i u francouzské revoluce. Vznikla francouzská revoluce a heslo rovnost, volnost, bratrství. Nádherné heslo. 4 roky poté začala jakobinská diktatura a potoky krve zkráběly náměstí francouzských měst. Kilotýna slavila žně. Jak to? Že po takové krásné ideji nastává toto. Co se to vlastně stalo? Opět to samé. Udržené od lidí. Ale u nás přichází obrození. Něco, co nemá v Evropě obdobu. Ve školách tohleto je všechno velice zkreslené. Ale když si uvědomíte, že my jsme byli v obdobné situaci, jaké jsou dneska pobaltští Slované, a ten, kdo by chtěl tvrdit, že pobaltští Slované vytvoří samostatný stát ve východním Německu, takový člověk bude považován za blázna. A zcela právě. A něco podobného se stalo v Čechách. V Čechách bylo německá veškerá střední garnitura, měšťanstvo, školství, veškeré knihy, šlechta. Tady nebylo nic českého až na to, že v pohraničních horách a někde si na vesnicích bylo pár lidí, kteří mluvili česky. A výsledek?
po velmi krátké, historicky krátké době, tady není nikdo, kdo mluví německy, inteligence je česká, všechno je v češtině a Češi se postavili na nohy. A dokonce se tady objevil někdo, jmenoval se Baťa, který ukázal do budoucnosti, jakým způsobem je možno vést lidi k tomu, aby spolu spolupracovali. Baťa byl na tehdejší dobu jeden z nejvýznamnějších podnikatelů první republiky. Měl 4 školy, nic víc. 4 třídy obecné školy. Tento člověk ale měl něco, čemu se říká emoční inteligence. On myslel srdcem. On prohlásil o všech. Nikomu nic nedám zadarmo. Ale budete-li chtít, můžeme spolu spolupracovat. A v tom okamžiku byl tam, kde ho vývoj chtěl mít. On vlastně, a to jsou jeho slova, tvrdil, že před penězmi nemůže vůbec nikde uniknout. Platy, tehdy se to dávalo na týdenní plat, byly tak vysoké, že na dnešní poměry týdenní odměny, ty vyšší, sestávaly 800 tisíc. Průměrný 400 tisíc týdenní odměny, ty nižší, ekvivalentně k tomu. Baťa měl zavedený systém, že u něj pracovali lidé a nesli plnou odpovědnost za to, co dělají. Udělali si zmetka. Plný výši to zaplatíš, ale já ti dám tolik, abys to zaplatit mohl. A jeho plat toho člověka byl na úrovni. Co víc, Baťa zakázal odbory, protože prohlásil, že je to komunistický šmejd. A vytvořil, za první republiky samozřejmě, vytvořil vlastní odbory, s nimi spolupracoval a které se za toho dělníka postavili. Ty odbory spolu s tím Baťou vytvořili prostředí, v nichž byly stavěny domky pro ty lidi. Do dneška jsou ve Zlíně. Byla tam postavená vysoká škola. O lidi, kteří s ním pracovali, bylo absolutně postaráno. Neexistovalo, aby ten člověk se ocitl v neznázích, aby mu Baťa nepomohl. Ten člověk se mohl ocitnout ve stavu, že musel odejít třeba od Baťy. Život je život a může přivodit různé situace. Ale v tom případě mu Baťa nedal výpověď, nedal mu odstupný, ale část té firmy šla jakoby s ním. Část firmy. On s ním spolupracoval. Baťa dával kapitál, Baťa dával nápady, tenhle ten dával svoji dovednost a svůj do výrobku. Byli partneři. Dovedete si dneska představit, že já přijdu do nějaké firmy a budu chtít být partnerem? Ty se mnou vyrazí dveře ještě dřív, než to stačím říct. To je ale budoucnost. Bez tohohle toho není možné cokoliv udělat. My jsme se teď dostali do situace, že chceme tyto stavy a tyto myšlenky dát lidem. Začal jsem psát knihy, začal jsem tam objasňovat. Já jsem tam objasňoval i jiné věci ve smyslu prostoru, času a dalších věcí, které tady nebudu teď rozvádět. A abych se odlišil od těchto lidí, kteří dneska tady vládnou, nazval jsem ten systém skutečnou, tedy opravdovou demokracií. Protože některé věmy mám víc, než možná někteří z vás, tak jsem, řekněme, že jsem tu šel, no to ale zaprostali až příliš. A co vlastně se děje ve světě? Protože jsem se de facto navázal na vibrace, které začaly hejbat Evropou a světem jakoli takovým. Ejhle, Španělsko, Řecko a další. Islám. Najednou vítězí skutečná demokracie. Já jsem začal o tom mluvit v roce 2005. Ještě dřív, než to začalo.
Ale tam určitě taky byli takoví lidé, kteří o tom taky mluvili, které my dneska neznáme ani, ale kteří to už v sobě museli mít. U nás se ale ti lidé začínají objevovat taky. Jsou to lidé, kteří chtějí těm druhým pomoct. Ne to, že by z toho měli výtěžek, že by měli z toho prospěch. Jejich prospěchem je to, že mají zadosti učinění z toho, že můžou druhým pomáhat. Všechno je připravené. Mezi námi jsou odborníci, kteří mají zpracovanou celou ekonomickou reformu a máme záruky, že z tohle marazmu do 7 let se můžeme vymotat. A všichni lidé budou bez dluhu a všechno bude ve směru nahoru a nepotřebujeme žádný dracování země. To všechno je podložené lidmi, kteří skutečně vědí. Mezi námi nejsou, když to řeknou úplně natvrdo, žádný osezávátka. My víme. Problém je v tom, že u moci jsou ti, kteří tu moc nebudou chtít pustit. Jak je dát pryč? Jednoduše. Není to boj proti nim. Boj v nás. Jestliže já nebudu chtít peníze, moc, ani majetky, tak oni odpadnou jak listí ze stromu. Podívejte se. V ústavě je jednoznačně napsáno, že lidé mají právo, mají veškerou moc a mají právo rozhodovat o věcech přímo nebo prostřednictvím svých vlastních zástupců. Ani v jednom případě od roku 89 neexistují své vlastní zástupci, svoji vlastní zástupci. Vždycky jsou to zástupci politických stran, cizí. Já chci, aby se k moci dostal Franta, Pepík, Tonda nebo kdokoliv jiný. Nemám šanci. Přijdou jiní a řeknou, hele, tahle ten hezky vypadá, tamhle ten, na billboardu, tamhle, tohle nebo. Co pak je to můj zástupce? Budu zahrádkař a přijdou šachisti a budou minout ti šachistů, aby hlasovali. Proč? Teď já mám právě snad zvolit svýho zástupce. Je to v ústavě. Současný volební zákon je porušení ústavy jako se všem všude, nechci být prostě řekej. Takže problém je v nás, protože my si máme právo a nikdo nám tam nezabrání zvolit svoje zástupce. Jste na vesnici, obejdu ty lidi na vesnici a zeptám se jich, Franto, koho chceš, aby byl v čele obce? Jirku. Tondo, koho chceš? Jirku. A tak si je všechny obejdu a na seznamu 100 lidí najednou zjistím, kdo je nejoblíbenější. Ten získá největší důvěru. A to je něco jiného, než kalkul těch, který nás chtějí ovládat. Takže já vlastně najednou mám před sebou něco, co mi dává jistotu. Můžu dojít za současným vedením obce a říct, můžete si tady rozhodnout, o čem chcete. Ale problém to je to s naším člověkem, kterého jsme zvolili. A pokud on neřekne ano, tak máte smůlu. Nejlepší by bylo, kdybyste rezignovali a my se tam dosadíme sami. Konec konců, za chvíli budou volby. Teď to můžeme udělat paralelně s tím. A vlastně do těch volebních místností, úřadů a institucí dát ty, kteří my chceme. Proč to nechceme dělat? Proč spousta lidí nechce o tomhle tom ani slyšet? Problém je totiž odpovědnost. Jestliže já tam toho Frantu, Pepíka, Tondu nebo kohokoliv budu delegovat, tak taky svým způsobem za to cítím odpovědnost. To je můj delegát a taky si ho budu kontrolovat. Ale ta odpovědnost mě nějakým způsobem váže. Jestliže já tam zvolím někoho z billboardu, tak jsem z obliga. On je ta podpora, on to za všechno může, já za nic nemůžu. Odpovědnost na první místě je odpovědnost, která nás lidi dovede k tomu, aby jsme byli skutečně lidmi. Je to pravda nebo ne?
Zkuste uvažovat se mnou. Tak ještě vám tohle to řeknu, pak uděláme krátkou přestávku. Před tisíci lety v této zemi byl kníže hrabě nějaký pán, hradu nebo kdokoliv jiný a měl podaný lid. Kolik bylo toho lidu, to nikoho ani nezajímalo, to byly kmánové. Když se cokoliv stalo, jeho území napadl soused. Ty lidé vůbec nepřemýšleli o tom, jestli právem, neprávem, jestli to tak má být, šli hajit svého šéfa, vůdce, knížete, hrabě, nebo kohokoliv jiného. Za tu dobu, ale postupně lidé se stále víc a víc vyvíjeli ve vědomí. Začalo to v Anglii a dokonce na tom známém Islandu, který měl parlament dokonce dřív než Anglie, ale to teď není podstatné. Lidé začali chtít rozhodovat spolu s tím panovníkem. A došlo to tak daleko, že nakonec my máme všeobecné volební právo. Jenomže tím to přeci nekončí. My máme všeobecné volební právo volit ty potvory mezi sebou. Ale my přece chceme všeobecné volební právo, aby jsme mohli volit kohokoliv a ne ty nám předstrčený. A to je ten poslední krok, který potřebujeme udělat. Dneska chce být pánem každý. Každý chce rozhodovat o sobě. A je to tak správně. Má to tak být. Ale k tomu, aby o sobě mohl rozhodovat, musí nést i odpovědnost. Ten člověk před tisíci lety nesl odpovědnost za to, že vyvolal válku s někým jiným, sousedem nebo kýmkoliv jiným. My dneska nechceme nést odpovědnost. My chceme se mít dobře, ale nezajímají nás další věci. Zcela jsem vynechal finanční systém. Můžeme se k němu vrátit, protože to je jeden z klíčových momentů, abyste věděli, jakým způsobem jsme upadli do otroctví a co to vůbec ten finanční systém je. Jenom krátce, měna byla vždycky to, co sloužilo k tomu, aby se věci vyměňovaly. Tedy představovala směnou hodnotu věcí. Začalo to v Číně tím, že Manžusko a Japonsko byly považovány za nepřátelé a byly jim dávány úroky. Korunu tomu nasadila Evropa, kdy průmyslová revoluce ve Francii a postupně další a další věci způsobily to, že my dneska máme banky, které falšují peníze. Peníze dostanete na půjčku, na hypotéku nebo na cokoliv škrtnutím pera. Aby se to vyrovnalo, musí existovat takzvaná inflace, jinými slovy, my všichni ostatní tomu někomu, kdo si veme půjčku, zaplatíme celou tu sumu, on ji pochopitelně zaplatí zpátky a to, co zaplatí ten člověk, zůstává majetkem banky. Banka vydělává tím, že krade a falšuje měnu. To jsou skutečnosti, tohle to vám potvrdí každý finanční odborník. O to samozřejmě nechce slyšet náš ministr financí ani náhodou, protože když jsme o tom tamhle s panem Ponertem s ním diskutovali, rápe řečeno on osobně, tak pan Kalousek udělal všechno možné pro to, aby z toho místa zmizel a to co nejrychleji. Protože si mysleli, že jsme někdo, kdo věcem nerozumí a zjistil, že je tomu přesně obráceně. Vážení, je 7 hodin, 2 hodiny uplynuly. Já bych teď vyhlásil krátkou, aspoň 4 hodinou přestávku po ní. Aby jsme se buď vrátili k tomu finančnímu systému, a nebo pokud někdo z vás bude mít potřebu k tomu, aby jsme navodili rozpravu v tom či onom oboru, aby jsme tady byli ve stavu, že nemluvím jenom já, ale aby jsme víc tu situaci rozšířili na další lidi. Jsou mezi vámi moudří lidé, chytří lidé a bylo by škoda je nevyužít. Takže dočasně vám děkuji.